My nazdravíme u dalšího toho Grindr. Jo, funguje, natáčí, tak přeměníme se auto, dáme ne, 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 červenou, ne, to je hnusno. Mně se strašně líbí to tady. Dej oranžovou, to okay, tak dáme oranžovou, dáme dej... parašut, dáme sakuru. Ne, fuj, to je hnusno, že? A jdi tohle, a jdi tohle, kiki, a jdi tohle. OK, tak a dáme tady dok. A počkej, a kolik kol to tam nastaví? Jo, to tam nastaví, ne. Co stalo? Já jsem to nenastavil. Jo, to tam budou dvě kola. Jo, to je pohoda. Děláš padák a mě to baví ten jo? Nebo tak já skok budu dělat. A jo, bude... jak jsme to dělali. Jo, ok. Není to stejné. Jo. To je jedno. Lidi, nás hodně baví, že? Mhm. Závěr. Ne, není to stejné. Super, super, to závěr. To je hezký padák, že? Tak. Počkej, jak chci spadnout, jo? Klídek. Mám pára. To mám vypočítané. Tak. Ještě to nepojde. Zkusíme spadnout na tu cestu? Tak, teď se neutočím. Dobrá, na to. Proč se to gamerovi třeba nepovedlo? Nebylo, já to mám vypočítané. Já vždycky počítám, jak to má být. Jen skok pro radost. A to bylo easy. Co proč mě driftuje? Aha, spacem se driftuje, jo? Aha. A teď udělám drift. Co mi pohled, ne? Protože já ho zachránil. Neposlal zprávu. Ani si nechci na ní odpovídat teď. Hop! Mi dá pára, který si nemusí vám hlad. Jo, já to můžu... Ta kamera je super. Jo, ne, jako mě nevadí, že je tak. Vidíte aspoň auto, jak jede. Nevidíte tam i na oblohu, nevidíte. Co? To není stejná mapa, ale. Není. Stejná. Musíme zase ty RPčka spadnout na cestu? Ne, radši ne. V druhém kole to jo. V druhém kole uděláme nějaké ty stanty. Jo. Dobře, uděláme to tu. Pustíš. Ne, počkej, já umím pařák, vole. Pane sebe, peček, ale 25, nebo. Musíš... Tak. Musíš vždycky uvolní ruku. Já tím to zvednem. Tak. Já se právě se nedívám můžu na hodně. Můžeš zkusit? Můžeš. A já radši to dějí ty. Já to můžu dělat, ale co trochu, že? Tak to skočíme. Já použiju aj ten skok v tom. Hop. Ne, já se zapnu moc brzy. Počkej, počkej chvilku, jo? Já to tam dojde. Počkej, zkusíme nějak... Zkus nahoru! To doletíme. Ne. Proč jsi to pustil brzy? To dáme ještě. A já jsem nebrzdil. Tak, pr. Já dojedu. Nebrz. F-ko dej už. To už nestihnem. A navíc kamera už je 4 minuty. A to teprve první kolo, že? Mhm. Aha. Tak já tam rychle dojedem. No dobrá kamera, ne teď je. To není tak špatná. Pustu, až řeknu, tak to pustu. Musíš to zapínat tak brzy. Tam
tu jeden. Ja čekám, že to pustíš. Na knot. Já ještě nevím co, takže. To spadá, no? Chci si užít. Pum. Ty chceš více cíl? Já jsem cel snapček. My jsme se hraná dvojka prostě. Jo. Nějak takhle. Jo, my jsme ještě. Lol. Mám přistat na tu cestu? Co? Padák. Aha. Můžu? Pustit? Pust. A řekni, teď. To jsme mohli. Můžu? Jo. Ne. To už, tak to dojde. Ne. Pohodě. Mám věc. Už ten padák může být do, že skoro, že je hodně krát. Dáme nějaké sáky. Hele, kiki, máme ještě 9 minut. Když tak natočíme jenom jednu kolovou, že jo? Jo. A asi stihnem dvě asi. A nebo to... Já jsem neskočil, že? To je Ečko? Hej, ne, mačky mi pejs. O super, skoro nejde vidět. Dáme pak ještě tu ty trysky, jo? Jo. To je fakt super. Budem třeba hodně, tak budem to dělat, jo? Za vody. Jo. Protože pak zkusíme... dostanem zadara peníze. A pak zkusíme tamto, jo? Teda. Jo? Na to, že to hodně baví. Něco strašného. Pak natočíme i ten dýdlen, jo? Jak tam jo. Jsou lidi. Když jsi poslední, tak myslím, že dostaneš kolem 8. To je blbá. A za to, když vyhraješ, tak dostaneš 72. Což je husté. Že? Jako ze 4? Jo. No, já jsem hrala jen vedu. Kolik jsi dostal? Málo. Zkusím, ale vidle. To je super hra. Jsem v tom mistr. Můžu padá? Ne. Jo. Padá. No, teď už ho zapnu. Zapni. Pohodě, jako... Nastresuj. Někdo to vzal za 10 sekund. Já jsem chtěl vystoupit. Takže to nejde. Nechat už je cíl. 8 minut to nestíhne. Počkej, to bylo jen jedno kolo. No, však jo. Kiki. No a to bylo jedno kolo. A nám to vyšlo. Protože to bylo dlouhé. No ale 6 to si... super. Tak. A co to... Hele. A jo, to je ono. Sorry, já jsem tam dal blbá. Dobré. Tak mějte se hezky. A čus. A